já jsem Marky, jak to dneska zase u Simíku, dneska tady máme opět čmoulinku, pokračuji hned, jak jsme předtím skončili. A akorát jsem to chtěla začít kvůli tomu, že mi to napsalo, když jsem šla do práce, že mám nečekanou návštěvu. To jsou tyhle ty lidi, kteří jsou v normálním oblečení a nejsou to normální lidi, jsou to všichni mimozemšťani, akorát jsou převlečený do toho normálního obleku. A my budeme jakoby pokračovat dál, kouknu se, jestli už nemůžeme. Oh, můžeme. Už nám tady chybí libovolný prvek, tak to pak uděláme. Predátor obláček, jo. Sakra, nevím, kde je predátor obláček. Víte, tady máme další, ale nevím, kde je predátor obláček. Tohle teda nevidím, tady je. Důležitý rozhovor, dobrá. Budem s ním teda vést důležitý rozhovor, teda až to najdu. Já jsem zase strašně slepá. No a kašlu na to, nemůžu to najít. Teďka jsem tady asi minutu hledala, jestli to tady náhodou není. Nenašla jsem to. Ale tady máme pak sepsat výzkum na počítači. A jenom musím najít... musím najít kariéra. Sepsat výzkum, super. Důležitý rozhovor jsem prostě nenašla. Nevadí. Třeba příště to vyjde. Spustit společnou smysl. Dáme spokojené město. Super, chovají se moc milé, to je tak hezký. Ježíš, tady to někdo... Dobrý, ne. Analyzovat sbírku, provádět analýzu. Jo, my chceme jenom provádět... Moc špinavý to, že na něj nemůže trémy provádět, ho trochu vyčistíte. Boha, musím tady i mejt po někom, po nějakým prasetí hrozný. Tak to umím a pak budem dělat teda lhát turistovi o kariéře. Bože, to fakt dělat nebudu. I když asi budu muset, ale nevadí. Sakra, ona je těhotná, tak zase chce na záchod. Běž na záchod. Experiment pomocí budem experimentovat teda. Ne, že mi to taky zase vešlo. Dobrý, máš štěstí. Sice jsem nikdy nepochopila takový to, proč tam ty turisti jsou, nebo ty mimozemštění, proč tam vlastně jakoby chodí za náma. A vlastně se to ani nikdy nedozvím. Nevadí. Poslat analyzovat floru. Jak musím za někým, koho už znám a škytám. Poslat analyzovat floru. Super. Lhat turistovi o kariéře. Dobře, tak se přátelsky představíme a budeme teda lhát. Nesváj, ježiš chudáku. Už se představíš? Už se představíš? Ona nechce se představit. A, konečně, boha. Tak jí to dlouho trvalo. A to je určitě neplechá, myslím, že... Zeptat se na ne, lhát o kariéře. Ne, pojď tam. Já chci jí lhát o kariéře. A už najdem tady ten důležitý rozhovor. O, oh, nenašla jsem to. Hrozný. Nevadím. Seřve turistů, ježišmarja, ne. To je hnusný. Analyzovat krystal dáme, abych někdo šel. Už se s ní nepovídej, boha, už s ní se nechci bavit. Vypadá to, že mám celkem hlad. A co mám? Třešeň. Sníst třešeň. Poslal zprostíka zahradničit. Bože. Dobře, to já budu dneska asi fakt jako poslat zahradničit. Aha. My nemůžeme zahradničit, furt se mi tady o to někdo stará. Dobře, tak tam něco zasadíme. Zasít. Teď už to možná i půjde někoho donutit, aby šel. Za hoďku máme padla, tak to je celkem blbý. Tak ještě jeden úkol uděláme aspoň a vlastně vrátíme se na to, že jsme se slíbili, že půjdeme, už můžeme vynaleznout. Já to chci ale udělat. Dáme si, že chcem tady být přes čas, pracovat přes čas, super. A vynalezneme generátor. Já ho chci vynaleznout, fakt. Sice jo, chápu, že asi třeba zítra nebo v pondělí bychom ho měli za úkol, ale já ho chci už teď, aby jsme si to ukázali. A vezmu si to samozřejmě domů. Oh, máme to super. Beru si to do toho, můžeme jít domů. Ukážem si to doma a samozřejmě dneska máme na plánu dělat... No, odejít z práce.
super, 918. Dneska máme v plánu samozřejmě udělat syna, nechat vyrůst syna, takhle jsem to myslela, a přetvořit ho na hezčího. Takže vlastně budeme muset dělat dort. A samozřejmě tato máhla taky necháme, aby se najedla. S tou druhou uděláme dort. Vařit. Čokoládový třeba. Vnuku nebo synu. Pojď si sem hezky s ní hrát. S touhletou ještě vytáhneme ten svůj bránu, generátor nebo něco takového prostě. Čili pošleme na záchod. A pak začneme kalibrovat, myslím, že se to jmenuje ten portál, aby jsme se vlastně dostali do toho dalšího světa. Ale to se necháme až na příští díl, protože vám to nemůžu ukázat samozřejmě hned. Jenom vás navnadím. Kravka stále nevyrostla. Už máme dort. Synu, pojď sem. Přidat narozeninové svíčky. A pojď vyrůst. Něco si přát, někdo ti volá. Ne, nejdeme nočního klubu. Jdeme ho nechat vyrůst, trochu, fakt mě zajímá, jak bude vypadat boha. Takže dáme mu co, že bude zvíře, nekalost. Oblíbený vzdělání, že bysme, nebo sakra, co bysme mu dali. Vůbec nevím. Ještě tak mu to změníme, ale dáme mu tam zatím třeba sportovní. Jo, když tak mu to změníme. A bude samozřejmě aktivní. Tak to je humus. Ježíš, Mara to má strašně velkou hlavu, ale vyfotím si to. Nemám fakt předělat, to je fakt nechutný. Kde máme zrcadlo? Tady. Převléct simínka, upravit se, převléct. Převléct simínku? Simínka? Jo. Ježíš, mě to tak ošklivý. Neuvidíme, co se s tím dá dělat. A vůbec to nevypadá prostě, aby to byl jak normální člověk. Bože, to bude tak jako trošku. Víte co, já to dělám jednoduše. Pak mu dáme modrý obličej, ale lepší. Ale trošku si ho dotvarujeme. Sakra, teďka nevím, měl modrý oči. Tyhle měl oči. Nebo ty tmavší, no to je jedno. Necháme mu třeba tyhle ty. Samozřejmě já bych chtěla, aby měl, aby jsme mu udělali, aby měl, ne mrňavý, ale velký oči, protože mě se to strašně líbí. Nevím, je to asi divný. Obočí mu dáme teda jiný. Má trošku upravený obočí. To nevypadá špatně. Trošku mu dáme uší nos. Dobře. A dáme mu nějaký vlasy. Myslím, vlasy. Když je máme červený, dlouhý mu asi dávat nebudeme, že vypadá strašně starší. Ale viděla bych to na takový ty ještě kratší. Asi jo. Že jsme mu dali tohle jako fashion dial. Mně se celkem tohle líbí, to je blbý. Tohle je hezčí. Samozřejmě oslíkneme, uděláme ho svamatého, aby se neřeklo. Sakra, to neuděláme, ale nevadí, uděláme mu zadek. Sadím, že po mamce ani po jedný nemá zadek. To je trošku títěrnej, ale nevadí to. Začneme s tím asi posilovat. Dáme mu... to není špatný, tohle se mi líbí. Ty kalhoty jsou dobrý, tomu necháme. A dáme mu... Ty černé, tyhle jsou dobrý. Ne, to je na to, já úplně nesnáším tady, jak to máte tady něco jiného, tak mu to dáme ještě jednou. Že prostě vám tam dají něco jiného, nemám to ráda. A vždycky nevím, kde jsme to našli. Normálním tady, tady to. Jsme mu dali tohle, dali jsme mu pak tohle, super, světlý, tmavý, tyhle jsme mu dali a boty měl ty a dalsky. Tyhle. Černý, super, to vypadá strašně hezky. Ježiš, tady vypadá jako vizorant, pardon.
Ok, ty prostě mu teda nechám. Na sport bude mít tohle, jo. Já bych mu dala asi tohle. Jo, to je dobrý. Na spaní. Ježiš, takovej ňuník. A k tomu nechám. A na zimu má brejle, jo. Dobře. Dobře, dobře. Celkem musím říct, že tady je hodně velký výběr na ty kluky. Že ty holky nemají moc takový výběr, ale to by mohlo jít. Celkem hezký kluk se musí nechat, ale mamky bysme mohli už tak jakoby dát do takového toho stylu, že už je to fakt mamina, taková ta starší. Takže ji trošku už oblíkneme jako do normálnějšího oblečení. A tohle je dobrý, a u té druhý tam ani nevím, co máme. Teďka bych fakt kecala, je to máme tohle, tak to musíme taky dát už na tu maminu. A tohle je hezký. Tohle se i k ní hodím. Takže jsme to nechali takhle, asi jo, necháme to lidi takhle. Myslím si, že ze syna jsme udělali celkem fešného chlapce, takže to bude lemeč srdcí, ale musíme mu trošku vypracovat jeho postavu, takže budeme s ním hodně posilovat. Ale ten... Jo, ještě bych mohla udělat jiný pokoj, že to by taky nebylo špatný. A vlastně teďka jsem zapomněla, že my budeme mít vlastně druhý dítě. Ahoha, tak tohle tady necháme, sice nevím kam ho... To dítě, kam to odstrčíme, asi bude zatím jakože dole, ale tomu bychom mohli udělat už lepší pokoj. Takže postel mu dáme... třeba tuhle. Se mi nelíbí ty barvy. Škoda. Nevadí. Tohle se mi líbí, ta je hezká. Tohle by se mohli nechat, teda tohle tam fakt nic nebude. Jo, pak to vymyslíme, pak to vymyslíme. Dáme mu sem samozřejmě i skříň. To je trošku dost dětské, nevadí. A co bychom z něj mohli udělat? No, nebudu vám ještě to prozrazovat. Možná vás to i napadne, ale říkat vám to nebudu. Jo, tohle by bylo fajn. I když my bychom mu tam mohli dát tuhle tu skříň. To bude lepší. To bude lepší. A stolek noční bychom mu sem dali. Nějaký takový ten obyč, černý, krása, super. A dáme mu tam hodiny. Já trochu nechápu. Proč na tom stolku jsou hodiny, které vlastně jsou jenom na to. No, to nevadí, tak si tam dáme kytku. Nějakou malou. Oh, to je dobrý, to je dobrý. A pak bychom to trošku ještě doladili, ale zatím bychom to nechali a mohli bychom dát už dolů k holkám dětskou postýlku. Asi tam dáme tuhletu klasickou zelenou. Ta zelená je hezká. A tím bychom asi skončili, jak tak koukám u toho dítěte, nevadí. Ale zase nám máme fakt krásnýho kluka. Fakt hezký. Nevadí, takže ho dáme co, Joha? On se chce vysprchovat. A asi ho necháme dojíst a uvidíme, co bude další den. Teoreticky, jak tak přemýšlím nad tím, proč se mi probudila. Proč je napjatá? Běž spát. Boha. Trošku mě jsem nad tím přemýšlela, že bychom dali synovi i práci. Když jakoby... No, aby jsme ho prostě co nejvíc vytížili. Barista, chůva, manuální dělník, zamyslel se. Divadelní klub, scout. Divadelní klub by byl fajn, si myslím. Že hodně často jste mi tam i psali, jakože bychom... já už vám to říkám dopředu, to nechci. A v dalším dílu se pobavíme o tom. Jak to tak vypadá, že tak zítra nám by měla rodit, ale to si určitě necháme do příštího dílu, takže budeme pokračovat dál. Co kravka, to je furt mrňavá, to je hrůza, to je lidi hrůza, ale my jsme vlastně zapomněli na tohle. Jdem testovat mezovenské prostředí.
Jdem to zkoušet, ale ten pupek ji strašně sluší. To se taky vyfotím. Památka. A pak už tady dělám jenom kalibrovat. A to je vlastně, že šťourá tímhletím do toho prostě, no. Takový divný pochopila bych, kdyby tam něco mačkala jako normální klasika, jako prstama, ale zrovna šroubovákem bych se tam moc nevrtala. Ale můžem se pokusit se kontaktovat mimozemštěny. Teďka. Vypadá to, musím říct, že to vypadá strašně hezky, mně se to líbí. A z té druhé strany se to trošku upal, proč to tak valíčí. A nevadí. A už mi někdo tam odpovídá, vidíte? S někým se tam bavíme, což nevypadá testovat mimozemské. Musíme ještě kalibrovat. A že to vlastně... Oh, máme tady holku. Máme tady holku, teda, která má pěkný nalejváky, teda. Myslím, poprsí. A jdem se s ní trošku pokecat, takže lidi mimozemšťan prostě plešatej. Je. Oh, kam jsem to dala? Sakra. Dobrý. Nic se nestalo, mám to stále u sebe. Jdem si s ním pokecat, to je trošku nesvá. Oh. Jo, takže je geniální. Jasný. Je dospělá. A vypadá, že není špatná, jakože takhle na pokec. Myslím, že první pokus s kontaktem mimozemšťanů byl úspěšný. A doufám, že příště bychom se tam mohli podívat. Ještě ten pupek je hroznej. Bože. Já si myslím, že tady to asi ukončím. A uvidím se dalšího dílu, což už bude mít malý Mimčo a sakra, on je fakt hezký. No. Uvidím se dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus.